Dámy a pánové, naším dalším hostem je Matěj Stropnický. Matěj Stropnický, nedávno zvolený předseda strany Zelených. Před rokem. Nechtěl byste bydlet u Lucie? Tak pravda, že bydlení se docela věnuju, ale jo. Já musím být v Praze, já jsem tady zvolený zastupitel i na magistrátu, i na Žižkově, takže já musím být tady. Já nevím přesně, kde ty odpovědice jsou, ale... Nevím právě. Jo, vy jste v Praze, to je pravda, vy jste na tom, vy jste předseda toho, té komise pro územní plánování, nebo co, že? Je to tak, no. No a tak to je taky v nějakém bordelu teďko, ne? No, to bylo léta v nepořádku, jak vy říkáte. Jo, a jak jste dosedl? To se začalo úplně měnit. My jsme vlastně zavedli takový systém, že na začátku si město řekne, jestli tu změnu, která je strašně dlouhá, než se pořídí, na začátku je to pole a na konci je to stavební parcela, což je docela výhodný pro ty investory, aby vlastně se jim takhle zhodnocuje ten pozemek, tak že si chceme, aby to město si na začátku řeklo, jestli tu změnu vůbec chce tím procesem provést, nebo ne. Tak to znamená... Že se to prohlasuje tím lesem těch všech zastupitelů. Je to takový legislativní proces, skoro jako zákon. No to je skoro nemožný, ne? Ale jo, občas něco projde. Jo. Aspoň se občas něco zamítne. Třeba. A za vás prošlo co teda? Jestli si vůbec něco vybavíte, jako nevím. No tak já vím, že mám tu pověst asi, že jsme se snažili, a to je pravda, aby se to město přestalo rozšiřovat vlastně do krajiny, protože ta rozpínavost takových těch satelitních městeček vlastně je nekonečná a tam je drahá veřejná doprava a když tam všichni jezdí autem, což zase zahlcuje to centrum. No tak kde? A město je plný jinak, ne? Spíš jako do toho středu toho města, že se má vlastně rozšířit. Tam není kde? Tam jsou velký rozvojový území na Žižkově, na nákladovém nádraží, třeba v Bubnech, na Smíchově, ve Vršovicích, na Bohdalci. Jako v Praze je těch rozvojových území poměrně hodně a je potřeba se pokusit vlastně developovat tahle ta území. Ale to je dražší pro toho investora. Tam jsou různý ekologické zátěže, ty se musí odstranit. Majetkový spory jsou tam taky a tak dále. No. To znamená, pro každého je levnější koupit si vlastně tu louku za nějaký, nevím, 4000 na metr třeba na okraji Prahy. A potom město jde a vlastně změní teda ten územní plán. Najednou z té louky už je ta stavební parcela, ta už je ale za 16 000 na metr třeba. Takže to město vlastně jako pomáhá docela k zajímavému biznisu těm investorům. A za to nic nedostává. Čili my jsme si řekli dost, tohle to už nebudeme dělat, nebudeme blbý. To jste si řekli, no a mělo to nějaký dopad? Jo, mělo, no. Začali se ty developeři bouřit proti tomu. To je zatím jediný efekt. No, je to ten nejvýraznější, ale to město... Ono se to projeví prostě v delším horizontu. Ale výsledkem by mělo být, že to město ušetří. Protože na tom okraji není ta veřejná doprava, nejsou tam školy, školky, parky, komunikace a tak dále. Ty všechno to město musí pak přijít a stavět. To znamená, to město ušetří ve výsledku. A teďko třeba ty obnovitelné zdroje energie. Sledoval jste to teďko v té zimě? No, co myslíte teď konkrétně? Jako ten smog, ten jsem sledoval. Ne smog. No ten smog, ten je právě z těch uhelných elektráren například. No dobře, a sledoval jste, kolik dodali energie, obnovitelný zdroje energie? No, tak... Než začal ten smog s vám tě. Kdyby nebyl smog, tak jsme byli zmrzlí a už by nám nic nevadilo. Obnovitelný zdroje jsou... Jsou různý druhy obnovitelných zdrojů, jo? Jsou taky teplné čerpadla. Biomasu znáte určitě, takže jako jsou různý zdroje, jo? Já jsem mistr obnovitelných zdrojů. A já znám i ten server Agora, nebo jsem ten v Německu. Znáte ho vůbec? Tenhle myslím neznám zrovna. No, já nemůžu německy, jak to je tím. Já taky ne, tam jsou grafy, to stačí. Jo, jo. A tam vidíte, kolik dodávají větrný. No. Solární. Německo mělo v roce 2016 dokonce asi týden, kdy dodávali celou energii, kterou potřebovalo Německo, byla jenom z obnovitelných zdrojů. Ano, to byl nádherný Stropnický týden, to bylo ze 100%, jo. A teď my bychom chtěli, aby to bylo třeba 30% aspoň. Ale budeme spolu mluvit jako energetici, jo. Německo má instalovaných alternativních zdrojů kolik gigabajtů? Teda gigajoulů, nebo jak se to jmenuje. Gigabajty, to mám zase od jiných klubů. Jo. Já toho vím moc už.
Tak tipněte si, kolik alternativní zdroje, kapacita v Německu. Jo. No tak taková, aby vlastně pokryla celou... Ne, taková číslo. Číslo nevím. 90. 90. Čeho? Těch giga nebo mega? Giga. Jo, giga. Běžná spotřeba Německa v průměru. To je bláho. Víte, nevíte? Tady zelený vždycky vyhořej, ale. Ale já nepotřebuji přece vědět. Nemusíte, ale já vám to řeknu. Vědět, kolik ne, to nemusíte, je přesně, ale to já vám to řeknu, máte to do kariéry, se vám to bude hodit. Jo. To řeknete na schůzi, jak vám to odhlasujou. Taková no, průměrná nejvyšší, jako těch špičkách, je 80 giga. Čili 90 jo. Je 10 gigová rezerva. Energetická na celkovou spotřebu Německa. A kolik ty alternativní zdroje dávali teď v lednu? Od 12. myslím do 26. Tak říkal jsem, že na tu Agoru nekoukám, tak jako... Se tam mrkněte, no tam totiž zjistíte tu odpověď, jak ty alternativní zdroje jsou alternativní. 5 giga dávali. Ani ne. Takže se jelo na uhlí, na všechno, co hoří a kouří. A vy říkáte, že tu máme smog. Máme, ale žijeme. Víte, že já už třeba 14 dní mám chřipku permanentně z toho. No to byste neměl, jako zmrzlej byste ji neměl. Takovýhle kredit. Ne, ale ono se ukryto málo, prostě nefoukalo. Sluníčko nesvítilo. 5 giga. Jasně, no ono, jako... Se, jako, já si třeba myslím, já fakt nejsem vědec, jo? Jo. Kdyby se 50 let investovalo do jako 50 vývoje... 50 let, tady na to nikdo nemáme vývoje, čas. Ne, kdyby se před 50 lety začalo... Tak já bych byl pro to, aby se začalo hned třeba klidně. Kdyby se 50 let investovalo do prostě vývoje efektivnějších obnovitelných zdrojů, například taky, aby se mohly ukládat ta energie, jako líp, jo? Že by třeba v létě se... Ne, to máte pravdu, když to neskladovat ta energie. Pustit, tak, přesně tak. V tom se shodneme. Super. No, ale... To je právě potřeba vyvíjet, jenomže všechny ty prachy jdou furt do vývoje prostě nějakých dalších generací reaktorů. Já vím, ale dobře, ale když vám je zima... A furt nejsou, že tak jo? Vy si nemáte tendenci říkat, kdybych předloni bejval koupil kamna, tak by mě teď zima nebyla. Vy chcete řešit tu zimu. Máte miminko a halí belí, no proč jsme neinvestovali? Jasný. To až nejde. Na to, že jako vláda a sněmovna jsou tady přece od toho, aby mysleli nejenom jako na zejtřek nebo na tuhle zimu, ale aby mysleli přece trošku do budoucna, že jo? Ale, a, no dobře, ten plán těch dálnic, který máme, ten je třeba z roku 70 asi, ne, ale furt nejsou. Počkejte, tady mám s váma ještě jednu aféru, jsem zachytil. Ta byla taky zajímavá, to jak jste chtěli jít na to jednání kvůli té slečně, co s ní byly ty problémy, víte jaký, na té škole. No, a vy jste chtěl na to soudní jednání a oni vás tam nepustili, nebo jak to bylo? Já jsem takhle přišel a šel jsem k paní Bílý, pozdravil jsem jí a zeptal jsem se, jestli by si nemohla tu bundu. To si za chvíli ukážeme, máme to no, tady. No to tam právě není vidět, jestli tu bundu si, jestli si ji může vzít třeba na klín, protože že bych si tam sednul, protože paní soudkyně řekla, že v tom sále může zůstat jenom ten, kdo bude mít místo k sezení. Takže a ona mi no, řekla... tam se nesmí stát. Tam se nesmí stát, no. Bo byste mohl házet ve stoje něco. No. A ona řekla ne, a já jsem na to řekl, že zítra jdu k Jílkový do televize, to ještě jako i pořad máte slovo, a že by bylo docela fajn, kdybych se na to mohl podívat, abych pak jako věděl tu atmosféru. Načež oni z toho udělali takový video, to je asi to, co tady máte, ve kterým to vypadá, jakože já chci vlastně, aby ta slečna mi uvolnila to místo. Jakože chci, aby ta a slečna... A kdo udělal to video? Tam ty lidi... No tam to někdo natočil, nějaký můj fandam. Tak si ho pustíme nejdřív a uvidíme. Ne, vy vyhoutí. Ale vy to místo nepotřebujete, ne. Já jdu zítra do televize a měl bych tam vědět trošku. Tak jsem měl přijít dřív. A já jsem tady byl včas. No to je, bohužel. Ne. No za nami, to nemají místo. Ale nemůže. Tak si počkejte, on za chvilku někdo odejde po první přestávce a pak se třeba vystřídat, určitě. Za hodinu a půl. No ať se nic nestalo. No nestalo, až na to, že všichni jako potom, co to sdíleli nebo komentovali, tak říkali, že já chci po té, jsem nezdvořák, že chci po té slečně, aby mě uvolnila místo. No a já jsem přitom podle mě nic úplně neudělal, ne?
Já jako přijdu do tramvaje, stařenku pustím sednout všecko a tohle to najednou mi přišlo takový nefér, no. Tady se nic nestalo, jako, tak to byla nějaká sociální... Tam není vidět, že to místo je volný na tom videu totiž, jo. Já jsem doteďka nepochopil, co tady jako mohlo být za problém. Že jste si chtěl sednout, ona vás nepustila, asi nenávidí no. Zelený, nebo vás, já nevím. No, nebo řekla, šálky, že to nejde, nebo něco, no. A vy jste teda zvořil odešel. No přesně tak to bylo, no. No a to se jaká... občas stane, jakože to je problém najednou, takovýhle věci už, no. Jako, mi, že a on o tom někdo psal, že jste jako drzej, teda, nebo no to mělo během hodiny asi 5000 shlídnutí. No shlídnutí, to tomu nelze zabránit, to prostě dostane takovej šmak. Lidi to sdíleli a psali, to je hajzel, ten se neumí chovat, co to je prostě za gaunera. No oni se na to ani nedívají, oni to píšou rovnou. Jo, tak to mě uklidňuje. A toho znám, tohle šmejda. To tady bude taky. To je plevel, to je bezcenný. Ten sedí doma nahej s čajem a tam se vyžije a pak si jde večer grogy lehnout, že byl ve světě. No a máte nějakou volební pecku za zelený, co jako s čím přijdete teda? No, abyste vysvětlil lidem, proč vás volit. Jo, chtěl bych, aby vlastně stát a obce obnovili výstavbu bydlení. Protože bydlení tvoří třeba 40% nákladů domácností lidí. Já jsem dělal 2,5 roku místo starostu pro bydlení na Žižkově. Teďko ten územní rozvoj, čili docela jsem jakoby v tom v kontaktu s realitou, řekněme. A chtěl bych, aby tohle to se vlastně obnovilo. Takže zhruba... stát bude stavět takový ty sociální byty? Ne, nejenom sociální. Jakýkoliv. Právě. Normálně nájemní bydlení. Tady je 1,5 milionu lidí, kteří si jako berou hypotéky, který pak splácejí celý život a kvůli tomu třeba nemůžou lítat například. Ne, ale oni milují za to, že to bude jejich. Oni nebudou chtít státní byty. Radši svůj, ale hnusnej, než... Celý život byste byl zadlužený radši. Mě to neříkejte, jako já v tom nejedu. No jasný, ale my bychom chtěli, aby vlastně vznikla alternativa k tomuhle tomu, že tady jako je... Hypotéka a splácení, tak, že by si mohl pronajmout. Která drží potom v tom zaměstnání, furt tam musíte být od rána do večera. No dobře, ale ty obecní byty, aby tam nebydeli manželky politiků potom jenom zase, že? Tomu rozumím, nájemné 15 a shodou okolností té žena předsedy tady naší strany. Tomu rozumím, pětipokojový ale... byt, teda no. Ne, takhle velký byty to určitě nebudou a ty jako samozřejmě, že jako všechno, co dělá stát, tak má potenciálně tuhle tu pochybnost. Ano, no. To je u reálnice, u železnice, u školky, u všeho, to ano, je jasný. To je pravda. Ale tak s tímhle cílem to samozřejmě nenavrhujem. Cíl je, aby lidi nevypadávali z bydlení, aby se nezadlužovali, aby taky vznikala nějaká trošku kreativnější architektura nová, jo? Protože ty developmenty, když se na ně podíváte, to je strašná nuda. Hmm. To je prostě jenom nejlevnější postavit rychle prachy na dřevo a jde se pryč, jo? Zase na jiný no dobu. Čili... už vám tam nabít někdo nějaký úplatek nebo něco? No, já mám takovou pověst, že ke mně vlastně tyhle lidi nechodí vůbec. No tak na to někoho máte, ne? Jo, víte, že nemám. Kdybych měl, tak mě tam asi nechali v tom vedení. Jo, že by se kuci domluvili. To nevadilo. Když se takhle s nima vlastně, tak oni se šábnou. No ne, ale tak oni se šábnou. Je šance tam někoho z těch kolegů nachytat někdy? No to je samozřejmě těžký, no. Jste hned začal mluvit tiším hlasem. Ne, takovým jako... Chtěl bych někoho takhle jako lapit, ale tak člověk má prostě svoji práci a já nejsem jako investigativní, já nemůžu nikomu napíchnout telefon, že jo? No můžete, ale je to nezákonný, no. Matěj Stropnický! Matěj.